Šakile, Ježišmarja. Jako ty ho dáš tam, on se zase vrátí. Co to popadlo? A ještě jednou. A ještě. A miluje maminku, já. Co to máš na tom koleni, že on se tam furt vrací? To je bumerang. Bumerang. Dej ho dolů. Ahoj, ty to rozmyslel, krásné. Šikovný čakůško. Šikovný.